Dostaneš, ale naděláš bordel. Gulu, nechceš mi fotit, tak už jsi ještě neviděl. Mám kilu, vole, jedna malá, jedna velká. No, to je jedno. Hoši, to už bude rychlý. Tati, oni dobře zaparkovali. Tati, oni dobře zaparkovali. To jo, tam už nedá si nic. To je jenom potáhnout kousíček do setku. Pavel a Zácu, to má rovno akorát ten plech. No, to akorát. Vidíš to? Tati, to je dobrý. To tak on takhle vytrhne. Přesně, už posílám. Report. Tati, to tak úplně vytrhl radio. Já ho postavím za auto, tak dovezu za 14. Počkej, ani podívat, já ho to vytrhl. Jo, no. A taky bor. A nevíš, co to je tam, ta guma? Nevím. To bude asi prezervativ. Hezky, pane Tomon, zamávejte si. Haló. Tady dozadu. Jo, na bok povítáme, jo. Tati, dívej, tady tak je smík. Tak, ať to trošku do boku strhne. Tady tak je smík, tati, hele. Leo, pořád je to na to. Tam je znamená převodovka, víš? Polož tu. Vytáhneš to od slupku někde tady a tady to polečíme, jo? No, co na tom chceš léčit? Léčíme. Jo, jo. A tady je chlapu dost, když tak to potlačí. Luboš, máš tam něco? Já se bojím. Čeho? Co, zjistíme, jestli tady někdo na to? Čeplín, proč ti smrdí plín? Benzín. To oko tam nejde, vole, to je vyrovné, to zavírá si podle. A ne u toho od žáka. No, je to dobré? Tati, tam něco dá. No tak běž pryč tam. Dobře. Otoč to celé. Já to měl nalepšit. Nalepšit tam je. Na Zary, Zaryk má ještě zdraví trošku. Pepo, ber to tak, kdybys tu nestal, tak mi je nová garáž postavená na Jestřabí. A tři pohřeby, pičo. Mama ne, mami zapomněla. Nebo to bouchne. Kapu. Tak si to dočíme.
Jede, jede. Dobrý, pane Vrtl, přišel jste po akci. Čau, teď jste se přišli podívat. Tak často to není, tak je třeba si to pořádit. Jasné. Dokumentace, už tam mám 12 minut, mamko. Pan Vrtl to jde odmodlit do kostela, ne? Dobré, ty brďo, zkus. Další diváci ale přišli s křížkem po funusu. Tak oni jdou domů. Ale tam něco domů. Kape. Ale já nedělím. Ne, radio, proto to dávám dovnitř, ať mi radio. Nevím, jaké to je, to jsem dostal. No. Mačka tu je. Vychoď to, Leoš, pořádně to. Zády. Máš tam 12 minut závěru, Pepo. To? 12 minut? 12 minut závěru. Ty to pustíš na velkoplošné obrazovky. Proč to, proč to 12 minut po 30 korun? Klíček musí být. Aha, jo, vlastně. Pedro, dá si balaká, nebo jdeš na šichu? Já mám dovolenou. Kolik je to 15 minut po minuta 30 korun? Co? Co, Pepo? Minuta 30 korun? Ty vole, dívej se. Proč nejdeš Lapkovi natočit, vole, svarbu, ty hňupe? Leo, dá si balaká? Já můžu. On natačí, ať je to prdele, bože. Jasné. Marko, ještě mi pomůžeš ten plot? Pedro, na? Ne, počkej, nešpiň mi to, já to budu vyhazovat, já to budu... Prideš, pí mi to, pičo, to na sračky, nešpiň. Já to budu, sračky, já to budu předělávat do druhého, už mám druhého jo? Golfa. Jo? Já už mám druhého golfa. Jak to bylo vůbec, Pepo? Co? Co, mladý nám namrdaný jel dolů? Jo. Nejdříve jel ta piča, vole, jel do Kletné, že je odveze. Jezdím autem. Že je odveze, vole, a... A on měl sám. Moc si to najede, moc si to najede. Martine, pojď. To je jedno. Baterka je tady, vole. To jak ho rozeberem kapotu. Co? Roman, ne? Ty jdeš tam, Roman, ty jdeš tam. Ale já už jsem byla podívat. Ale zase byla podívat. Počkej, Martine, dělej, to bylo. Postav to. Pojďím, pojďím. Pojďte tam na panty. Utíkej, já už jdu. Máš to na panty? Já mám nahoře. Dobře.